Pro stanovení mědi používám práškovou reagenci. Nejprve přístroj zapneme, a to pomocí tlačítka on-off. Počkáme, až nám přístroj naběhne. Po načtení přístroje zadáme číslo 153, které je typické pro stanovení mědi, a zmáčkneme Enter. Po zmáčknutí Enteru si můžeme připravit kyvetu, kterou třikrát vypláchneme naším vzorkem. Po třetí a po čtvrté naplníme pojsku naším vzorkem. Zavřené. Otřeme vodičinou od přebytečné vody. Po naplnění kyvety vzorkem vložíme kyvetu do přístroje šipkou na šipku a zmáčkneme tlačítko Zero. Tím zjistíme absorbanci slepého vzorku a přístroj se nám vynuluje. Po vynulování přístroje na absorbanci slepého vzorku kyvetu otevřeme a sypeme reagenci pro stanovení mědi. Kyvetu zavřeme a promícháme, aby se reagencie rozpustila. Po rozpuštění reagencie vložíme zase šipka na šipku kyvetu do přístroje a zmáčkneme tlačítko Test. Teď čekáme 2 minuty, kdy přístroj vlastně měří. Změří nám to třikrát a na displeji potom vidíme už hodnotu, která je průměrem 3 naměřených hodnot z přístroje. A můžeme pokračovat další měření. Takže naměřenou koncentraci mědi z našeho vzorku povrchové vody můžeme srovnat následně s českou státní normou pro kvalitu povrchových vod a můžeme následně náš vzorek zařadit do tříd jakosti 1 až 5.